Čau lidi, já vás vítám u asi posledního dílu ze série na Aberrationu. Jinak, dneska se rozloučíme tady s Bejstou, s Parasaurama, s minulým Tarkinosem, Megalosaurama, Ankylosaurama, Rauretem, který jsou upřímně nejlepší farmer dřeva, baziliškama, který jsem upřímně přemýšlel, že bych je na toho bossa klidně vzal, ale vůbec nevím, to jsem se rozhodl asi, že tady nechám oba dva. Hodně hezký tvorové. Pak tu máme samozřejmě Paraceratops. Tady toho dinoše, já se při jméno nezapamatuju. Paraceraptorium, s kterým jsme mi ochočovali Tarkinose. Rod Drakea, který tady na mě ještě čeká. Dobrý. To je už jako, já už mám všechny věci nachystané u bose, i toho Zíra, Zíro, nulu, tak toho mám nachystaného taky, tady mám své vlastně rodidrajti úplně všechny. A vlastně, pojďme asi přímo na to, já tam s tímhle rodidrajtěm tam doletím. A pak si vám tam jenom jinýho a uvidíme se za chvilku. No, pro vás to bude chvilka. Takže, za chvilku. Tak jo, Lee, jsem tady, vybavený mám, tady beru ještě Bulldoga, kterýmu jsem nakonec sundal tu masu, jdu a sem tam musím vložit všechny tři artefakty a vyvoláme bose. Těším se na to strašně moc a asi vám rovnou říkám, že to nedáme, já nejsem nějak velký hráč arku a hlavně tohle za mě je jedno z nejtěžších bosů, kdy jsem se koukal. Tak je to tohle dost těžký. Já vám vysvětlím postup, co budeme muset dělat. A uvidíme, jestli ho zvládnem. A myslím si, že už teďka ho nemáme šanci dát. Je to jeden z hodně z těžších bossů. A hlavně nevím ani, jestli tam nehle ten support ne. No. Tak teď nevím. Dobrý. Tak jde. Tady. Tak nastup. To je co za monstrum? Co to je? To je obrovský. Ne, agresiv, ne follow. A tak target. A teďka vlastně my ho můžeme zranit pouze, když vlastně zničíme těch zabijených kapadla okolo něho, tak jim se odhalí srdce a do toho musíme útočit. To je jediný způsob, jak ho zranit. A možná se vám to zdá docela lehký a oni se tady pak začal spavovat dinoši. Ale spíš to, co mě tady bude trápit, jsou tady tyhle energické náboje, které střílí, nevím co to je. Ale dává to strašně moc velký damage, protože už jsem si sikal jednu, mám zničený skoro celý armor. No tohle bude přehodit armor. Dobrý. A vlastně dá se to ničit vlastně jenom. No teď mám po armoru, další. Tohle možná bude rychlejší, než jsem sám čekal. Uvidíme. Tak pojď, dobrý, tak padlo dole. Gama jede, má to 11, ale typ, ono to prostě dává damage. To je šílení, ono to ničí armor. Ej, to vůbec nevím, jestli se tohoto bosse máme šanci. Vím, mi tam to jedno chlapa dokučí. Já se vrátím zničit tam to jedno, nebo ty dvě vzadu. Dobrý, ty dvě. Okay. Ničíme jednu tamtu. Zraji. Tady tohle, najitovat, jedna, dva. Opítej. A, no, tak mi došla stamina. Teď se to nechal. Dobrý. Přebyj to, no tak přebyj. Jde. Do. Tak lidi, viděli jste to, jak to dopadlo.
Tohle je konec ze série Aberration. Takovej smutnej, no ne smutnej. Já jsem byl rád, že jsme se na to bose podívali. Dejte like, odběr. Já bose, který zabijím, tak zabil jsem zatím jednoho a to je Broodmother. Prostě to je jen obří pavouk na The Islandu. Lidi, dejte odběr, like pro další série. A už jednu mám v plánu, takže se uvidíme v dalším videu.